Děkuji za přivítání. Jsem rád, že dneska můžu být na tomto místě společně s vámi a těším se na to, že společně otevřeme Boží slovo a budeme z něho čerpat. Ale dříve než tak učiníme, rád bych sem zaspíval píseň, která je stará více než 50 let. A někteří říkají, ti starší, kteří pamatují, že takové písně se kdysi zpívaly ve sboře, že jim to dává jakoby takovou transfuzi do žily, jako, že je to občerstvuje. A tak možná pro vás, kteří jste se dříve narodili, budete mít z této písně radost, a kež vás to i povzbudí. Ten, který sám v nás svoje započal dílo, slíbil, že v síle své jej dokoná. Svěřil nám úkol, dal každému práci, čeká, kdo z lásky všechno vykoná. Ježíš jde s námi, o něm srdce mé zpívá, on sílu dává, s ním dosáhnem cíl. Ježíš jde s námi, celé nebe se dívá a každý s touhou svůj vyhlíží díl. Spojď za Ježíšem, nehled na výsměch lidí, pojď bez rozdílu, zda starci či mlád. V modlitbě skloň svou duši tápající, jen v něho doufej, vždyť on tě má rád. Ježíš jde s námi, o něm srdce mé zpívá, on sílu dává, s ním dosáhnem cíl. Ježíš jde s námi, o něm srdce mé zpívá, on cílu dává, s ním dosáhnem cíl. Ježíš jde s námi, o něm srdce mé zpívá, on sílu dává, s ním dosáhnem cíl. Ježíš jde s námi, celé nebe se dívá a každý s touhou svůj vyhlíží díl. A nyní pojďme společně otevřít Boží slovo. A tam text, který je zaznamenaný v Žalmu 42. a tam verš 2. Žalm 42. Verš 2. A tam je napsáno, žalmista David říká: jako laň prahne po proudící vodě, má duše prahne, Bože, po tobě. Jako laň prahne po proudící vodě, má duše prahne po tobě, Bože. Už se vám stalo, že jste prahli po Bohu? Že vaše duše žíznila po Bohu. David píše, jako laň prahne po tekoucí vodě. Můžeme si představit, co znamená voda, obyčejná voda. Pro laň nebo jiné zvíře, když je sucho, když žízní. Chtěl bych se vás zeptat, kdo z vás už byl někdy bez vody dlouho?
Nikdo? Jak to je dlouho? Kdo z vás žíznil? Jo? Když jste třeba prahli po vodě, mohlo to být třeba někdy v létě. Možná se nám stalo, že jsme byli bez vody několik hodin, že jsme si zapomněli bandasku s pitím, no ale to se velice rychle vyřeší, když člověk přijde do nějakého obydlí nebo někde, kde jsou lidé a napčepuje si tu vodu. Horší to je tam, kde voda není nebo kde jí je málo. Co se s námi, s lidma, děje, když se nám nedostává vody? Z 60 až 70% podle věku a pohlaví tvoří naši celkovou hmotnost těla voda. Když ztratíte vodu a nepijete, nedodáváte ji zpět do těla, tak ve vašem těle nastávají změny. Nastává toto. Když ztratíte do jednoho litru, tak se nestane nic, nebo máte trošku žízeň. Když to je 1 až 2 litry ztráty, tak tu žízeň máte, pociťujete ji a máte suché rty. Když to je navíc ještě 2 až 4 litry, tak vám poklesne tlak, máte závratě a bolesti hlavy. Když to je navíc ještě 4 až 10 litrů, tak máte trvalé zvýšený puls. K těm všem příznakům, které jsme si řekli předtím, tak se projeví ještě zvýšený puls. A minimálně chodíte na záchod. A když to je nad 10 litrů, tak jsou to všechny ty příznaky, které jsme si řekli předtím. Už vůbec nechodíte na záchod a umíráte. Žízeň je pocit vyvolaný nedostatkem tekutin, který vyvolá potřebu pít. Člověk zemře, nemá-li tekutiny asi tak za 5 dnů. Pokud člověk nemá možnost pít, velmi rychle ztrácí tělesnou hmotnost a slábne. Už jste někdy slyšeli pojem pitný režim? Je to doplňování tekutin do těla pitím, které by mělo pokryt denní výdej tekutin, ale i ztráty v průběhu spánku. A říká se, že takový pitný režim by měl být 2 až 3 litry tekutin denně. Žalmista říká v Žalmu 42. ve verši 3. Po Bohu žízním, po živém Bohu, když se smím ukázat před Boží tváří, po Bohu žízním. Nebo v Žalmu 63. Bože, ty jsi můj Bůh, hledám tě za úsvitu, má duše po tobě žízní. Mé tělo po tobě touhou hyne ve vyschlé, prahnoucí, bezvodé zemi. Izajáš v 55. kapitole píše: Vzhůru všichni, kdo žízníte. Pojďte k vodám, i ten, kdo peníze nemá. A na konci Bible v knize Zjevení je napsáno: Já jsem Alfa i Omega,
Počátek i konec. Tomu, kdo žízní, dám napít zadarmo z prameny vody živé. V Novém zákoně známe příběh, kdy se setkává Ježíš s ženou u studny. Je zapsaný v Janovi ve 4. kapitole a ve verši 13. se píše, že Ježíš této ženě odpověděl. Každý, kdo pije tuto vodu, bude mít opět žízeň. Každý, kdo pije tu vodu ze studny, tu obyčejnou vodu, bude mít opět žízeň. Žalmista David ani Ježíš nemluví o potřebě člověka pít pitnou vodu. I když je pro člověka důležitá, je potřebná pro jeho tělesné tělo, aby mohl fyzicky žít a aby nezemřel. David i Ježíš mluví o jiné vodě. O vodě potřebné k našemu duchovnímu občerstvení. Bez vody, nacházející se v Boží studnici, nemůžeme žít. V žalmu 23. David vyslovuje, Hospodin je můj pastýř. Nebudu mít i nedostatku. Na pastvách zelených pase mne, k vodám tichým mne přivodí. Duši mou občerstvuje. I naše duše mohou být vyschlé a žíznící, dychtící po Bohu. David tento stav, dychtící žízně, zažil a napsal o tom. Ježíš, žíznící ženě, přináší vodu živou a říká, kdo se však napije vody, kterou mu dávám já, nebude žíznit na věky. Voda, kterou mu dám já, se v něm stane pramenem vody tryskající k věčnému životu. Ta žena mu na to odpoví, pane, dej mi tu vodu. V touze věku na straně 113 je o tom napsáno. Sestra Vajtová o tom píše. V tomto světě, v pramenech, které tento svět nabízí, kdo chce uhasit žízeň, bude pít a potom zase žíznit. Všude jsou lidé, kteří nenalézají uspokojení. Jedině Bůh může uspokojit tuto touhu. Boží milost, kterou může člověku darovat jen Ježíš Kristus, to je ta živá voda, která občerstvuje, očišťuje a posiluje. Ten, kdo pozná Ježíšovu lásku, bude po ní toužit stále a nebude už hledat nic jiného. Žízeň pomoci, bohatství a jiných věcech už nebude. Studny se vyprázdní, jezera vyschnou. Ježíš ale zůstává nevyčerpatelným zdrojem. Můžeme k němu chodit pít stále znovu. Jeho voda je stále čerstvá a je jí dost. Když takto pijeme z Ježíšova pramene, Kristus v nás bude přebývat. Budeme mít v sobě zdroj požehnání, ten pramen vyvěrající k životu věčnému. Žena u Jakobovy studny pochopila, o jaké vodě Ježíš mluví. Pochopili jsme to také,
Toužíme po vodě života a napájíme se jí? Abych vám řekl pravdu, se mnou je to někdy všelijaké. Jak jsme si na začátku řekli, je dobré dodržovat pitný režim. Když ho nedodržuji, myslím teď ten duchovní pitný režim, mé tělo, nebo spíše moje duše, chabne. Toužím se jít znovu zpět napít. Ale jako by tady byla neviditelná síla, která mi v tom chce zabránit. Pavel o ní píše, že je to ta moc hříchu, který doléhá na každého z nás a s kterým bojujeme každý den. Stává se to, když pití vody dáme na druhou nebo na třetí kolej, až zbyde čas. Ale čas často už nezbude. Touha po vodě ale zůstává. Když nepijeme vodu dlouho, je pro nás doušek občerstvující. Když jsme dlouho bez vody, je pro nás voda zachraňující a nutná. Když ji nemáme, umíráme. Pokud je touha po vodě života stála a akutní, aktuální, Ježíš tě zve k pití. Dneska, zítra, každý den. Chvilka s Ježíšem u Božího slova a modlitby se stane pro tebe pramenem vody tryskající k věčnému životu. Duch svatý v nás vzbuzuje tu touhu po vodě života. Modleme se i za druhé lidi okolo nás, aby oni pocítili žízeň. Žízeň po něčem, co nabízí jen Bůh. Po novém životě a odpuštění. Kéž bychom takové lidi mohli z radosti doprovodit i do našeho společenství. Ať nás Pán posílí na cestě k prameni živé vody. Občerstvuje nás a dá nám touhu modlit se za naše blízké. V knize Jeremiáš v 3. kapitole je zvláštní zaslíbení a ujištění o Boží péči. Jeremiáš 3. kapitola od 22. po 26. verš. Tam je napsáno: Hospodinovo milostrdenství, jež nepomíjí, jeho slitování jež nekončí, obnovuje se každého rána. Tvá věrnost je neskonalá. Můj podíl je Hospodin. Pravý duše má. Proto na něj čekám. Dobrý je Hospodin k těm, kdo v něho naději složí. K duši, jež se na jeho vůli dotazuje. Je dobré, když člověk potichu čeká na spásu od Hospodina. Ano, Bůh je dobrý, milosrdný a litostivý. Čeká na nás. Dává nám vodu života a občerstvení, po níž jdeme dál na cestě s naším Pánem. Apoštol Pavel nás prosí v 1. Timoteovi v 2. kapitole ve verši 1. A on tam říká, aby se konaly prosby, modlitby, přímluvy a díku vzdání za všechny lidi. A dále říká, to je dobré a vítané u našeho Spasitele Boha, který chce,
aby všichni lidé došli spásy a poznali pravdu. Apoštol Pavel zde hovoří o přímluvné modlitbě. To je dobré a vítané u našeho Spasitele Boha, aby se konaly prosby, modlitby a přímluvy. Proč se ale za druhé lidi máme modlit? K čemu je to dobré? Ellen Whiteová píše, o každého člověka zápasí dobří a zlí andělé. Nejsou to žádné zdánlivé boje, do kterých jsme zapleteni. Svoji sílu máme hledat tam, kde ji nacházeli první učedníci. Ti všichni se svorně a vytrvale modlili. Jestliže prosíme za jiné, vyprošením si u Boha uvolňujeme moc pro anděly, kteří pospíchají na pomoc těm, za které se modlíme, bojují s anděly zla, od Boha jsou vysíláni na pomoc těm, za které prosíme. Ježíš dokonce říká, milujte své nepřátele a modlete se za ty, kdo vás pronásledují. Jsme na straně vítěze. Ježíš zvítězil svou krví a dává nám vítězství. On se za nás přimlouvá. My se máme přimlouvat za druhé. Ellen Whiteová píše na jiném místě a když si napsala, věřím, že skrze moc přímluvných modliteb brzy uvidíme veliké zázraky. Duch svatý povede mnoho věřících k přímluvným modlitbám za nespasené lidi. Boží soucitná láska ve skutečnosti přímo tryská z Božího srdce. Je to nesobecká láska k druhým, která nezná hranice. Lidská láska je často spojena se sobectvím a výsledky ukazují, že má krátké trvání. Ale Boží soucitná láska nikdy neselže. Je mi velkou útěchou, že Otec nekonečného slitování tak miloval člověka, že dal svého jediného syna, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Musíme hladovět a žíznit potom, aby nám Bůh tuto lásku udělil. V této souvislosti Ellen Whiteová napsala, až zatoužíme nezištně pomáhat druhým a být jim požehnáním, až nebeská atmosféra naplní naše nitro a srdce a projeví se to v naší tváři, dosáhneme plnosti křesťanské povahy. Až nebeská atmosféra naplní naše nitro a srdce a projeví se to v naší tváři, dosáhneme plnosti křesťanské povahy. Nezištně pomáhat druhým znamená se taky za ně modlit. Vzpomínáte si na příběh o velkém vítězství Izraele v boji proti Amalekovi u Refidimu? Mojžíš, Áron a Chůr pozorovali boj Izraelců proti Amalekovi z vrcholu hory. Mojžíš pozvedl své ruce k nebi a prosil za svůj lid. Neboli žehnal takovým způsobem, jak to vidíme u památky Večeře Páně, kdy žehná kazatel na konci té bohoslužby shromáždění.
Boj se však schyloval k porážce Izraelitu. Mojžíš byl unavený a jeho ruce klesaly. A tak nepřítel získával převahu. Když to uviděl Áron a Chůr, posadili Mojžíše na kámen a podpírali jeho ruce. Každý z jedné strany až do západu slunce. Izrael slavně zvítězil nad Amalekem. Při uvažování nad tímto příběhem mi dochází, jak je při přímluvných modlitbách důležitá vytrvalost a neúnavnost. Někteří z nás si proto začali dělat modlitevní seznamy lidí a každou osobu na jmenném seznamu předkládají Bohu. Mohou to být také přímluvné modlitby za lidi na našich cestách. Jednou jsem slyšel říkat jednoho člověka, proč se předbíháte v obchodě s vozíkem, abyste byli dříve u pokladny? Můžete si v klidu stoupnout na konec řady a modlit se za lidi, kteří stojí před vámi. Mám jednu zkušenost cesty v tramvaji. Sedl jsem si do tramvaje a naproti mně seděl kluk s holkou. Byli to studenti, řekl bych tak, na vysoké škole. A ta holka říká tomu klukovi samé takové škaredé věci. Prostě byla nepříjemná, pořád se do někoho strefovala, mluvila sprostě, všechno viděla negativně a ten kluk jenom poslouchal. Vůbec jsem v tu chvíli necítil žádnou lásku k té dívce. Ale napadlo mě se za ty dva lidi modlit. A tak jsem se za ně začal modlit, když jsem naproti ním seděl, v duchu jsem se začal modlit. A za chvilku ta dívka začíná říkat tomu klukovi. Vzpomínáš si na Nelu, na tu kamarádku? A on říká, jo, vzpomínám si. A ona říká, víš, my už jsme se 2 roky neviděli, protože jsme se pohádali. A mi to teď přišlo strašně líto. Víš, ona není tak špatná. Já mám touhu se s ní znovu vidět, setkat se s ní a usmířit se s ní. Ten kluk jenom poslouchal a ona mu dále říká, já jsem to poslouchal, všechno to, co s ní najednou, tak ty negace byly najednou pryč. A ona říká tady toto. A ona říká tomu klukovi, prosím tě, mohl by si zprostředkovat tu naši schůzku s tou Nelou? Protože ona si bydlel někde, kde bydlela ona, poblíž. Ta dívka zatoužila po usmíření, po narovnání nějakého vztahu ve svém životě, který jí mlzel a který nedokázala vyřešit více jak 2 roky. Jak to je možné? No je to možné tím, tak jak jsme si tady řekli, co napsala Ellen Whiteová. U každého člověka zápasí dobří i zlí anděle. Nejsou to žádné zdánlivé boje, do kterých jsme zapleteni.
Svoji sílu máme hledat tam, kde ji nacházeli první učedníci. Ti všichni svorně a vytrvale se modlili. Jestliže prosíme za jiné lidi, vyprošujeme si u Boha moc pro anděly, kteří pospíchají na pomoc těm, za které se modlíme. A to můžeme vidět i na těch přímluvných modlitbách, které jsou často vyslýchány nad naše chápání. Osobně mám mnoho vyslyšených modliteb, ale ještě více je těch nevyslyšených. Vždycky záleží na srdci toho každého člověka, za které se modlíme, jestli vpustí toho Božího ducha do toho srdce. Jestliže se zavře, zabední, potom je to jeho osobní rozhodnutí. Bůh nikoho neznásilňuje. Bez Božího ducha nemůžeme kázat. Je to on, který probouzí svědomí. Duch svatý nenutí člověka, aby dělal něco, co nechce. On mu jenom ukazuje lepší cestu. Lepší cestu pro jeho život a namízí mu pravou radost a pokoj. Rozhodnutí je však na něm, na každém člověku. Ellen Whiteová na jiném místě ve svých knihách napsala: Spasiteli jsou dražší lidská srdce, v níž se odehrává boj, boj se satanem, a která zachránil moci své lásky, než ti, kdo nikdy nepoznali hřích. Ona tady píše o stvořených bytostech, které nikdy nepoznali hřích, a o lidech, kteří hřích poznali. To jsme my. A ona říká, že spasiteli, to znamená Ježíši Kristu, jsou drahší lidská srdce, v níž se odehrává boj, boj s tím nepřítelem, a která zachránil moci své lásky, než ti, kdo nikdy nepoznali hřích. Ježíšův zájem o padlé lidi nás také naplňuje zájmem o druhé lidi. Jeden bratr řekl: Kdybych zemřel, kdo se bude modlit za ty, kteří jsou na mém modlitevním seznamu? Kdo se bude za ně modlit, kdyby jsem zemřel? Ellen Whiteová připomíná: všichni prosebníci, i když přijdou žádat o chléb pro hladové třeba o půlnoci, obdrží, oč prosí. Apoštol Pavel píše Židům ve 4. kapitole: Nemáme přece velekněze, který není schopen mít soucit s našimi slabostmi. Vždyť na sobě zakusil všechna pokušení jako my, ale nepodstoupil hřích. Nedopustil se hříchu. Přistupme směle k trůnu milosti, abychom došli milosrdenství a nalezli milost a pomoc v pravý čas. Člověk se musí opravdově a vytrvale modlit k Bohu ve víře. Jen tak může získat pomoc Ducha svatého v boji proti temným mocnostem. V souvislosti s tím, o čem jsme dneska uvažovali, bych rád nakonec citoval část velekněžské modlitby Ježíše, ve které krásně vidíme, jak se za nás přimlouvá. Ve své přimluvné modlitbě za mě a za tebe. On v Janovi v 17. kapitole říká:
Již nejsem ve světě, ale oni jsou ve světě a já jdu k tobě. Otče svatý, zachovej je ve svém jménu, který jsi mi dal. Nechť jsou jedno jako my. Dokud jsem byl s nimi, zachoval jsem je v tvém jménu, který jsi mi dal. Neprosím, abys je vzal ze světa, ale abys je zachoval od zlého. Neprosím však jen za ně, ale i za ty, kteří skrze jejich slovo ve mně uvěří. Tato Kristova slova přímluvy v sobě zahrnují všechny jeho následovníky až do konce času a vedou nás závěrem k prosbě. Drahý pane, udělej ze mě dobrého přímluvce, abych s vírou a láskou prosil za své pozemské bratry a sestry, abys jim mohl požehnat a zachránit je pro věčnost. Děkuji ti, že ty jsi voda života a nabízíš ji všem lidem, tudíž také i mně. Kéž bychom, bratři a sestry, dychtili a toužili po vodě života. Kéž bychom dodržovali ten pitný režim duchovní, aby jsme duchovně neuvadali. A kéž by nás to každodenní občerstvování z té živé vody od Ježíše Krista, z Božího slova, vedlo k tomu, aby jsme se vytrvale modlili za druhé. Ať už za ty, na které myslíme, nebo které máme třeba napsané ve svých modlitevních seznamech, ale i za ty lidi, s kterými se setkáváme, které třeba vidíme poprvé v životě někde v obchodě, protože to má smysl. A Pán Bůh nás k tomu i skrze Boží slovo vede. Kéž i Pán Bůh má s nás radost, když nás bude vidět modlit se za druhé lidi. Amen.